Pero justo por ahí detrás. Ty krávo, ten vypadá jak z filmu. Co to psalo, ale jasně. Jasně. Search the house for anything to use. Vypadá to hezky. Vidím hovno. To je všechno jako tady. Se mi nelíbí, jak to tam v tom baráku bliká. Ty krávo, co to tady leží na zemi, nevidím. Jsi jiný master, ty vole. Co co? No, jsi level 5? Kde? FK, jo. V čem jsem level 5? Tam ti to ukázalo, že jsi nějaký level 5, vole. Pustě. Tak jako vypadá to dobře. Jo, vypadá to docela dobře, no. Akorát nechápu, jestli máš dojít z nějakého bodu někam, nebo se to uletlo na mapu. Ty bude venka a sejmuli robota. Jak jsem do ruky zpátky tu zbraň? To je co za číslo, vole? A jo, Volvo, ty vole. Ty vole, Ježíš, vstaň! Jak se mu do ruky zpátky tu zbraň, nevím. Kolečkem? Ne.
Já už jsem na to přišel. Zpátky do inventáře, ne? Já jsem mačkal čísla, ale nějak mi to blbě zmáčklo dvojku asi. Stejně jako nevím, co tady jsem měl jako proč v tom baráku, když tady je hovno. Tak to je nejlevel, oni mají v knihovně First Aid Kit. Oho, vzal jsem si ještě k tomu radio. Beru všechno. Doufám, že budu moct vodit tím policejním mapy. A po co, že ne? No, jako taky si myslím, že ne, ale tak... Beru všechno. Tvojí robot u sebe nic nemá. Akorát by mě zajímalo, kam máš chodit, nebo co máš teda. Hele, tady něco je. Tady chodí světýlka, roboti. Ty krávo no, já to nemám nabitý do píči. Jsi úplně čekal, ty vole, tohle. Dobře, kundo. Ježiš, marná, jak se to... No, oskuje se pod peřinu. No, už to mám nabitý. Dobrý. Vím, ne, to bylo vypočítaný. A jo, level 5. A ještě jsem dostal Escaped Combat, když jsem nekombatoval. Teď ti ukážu, jak se zabíjí roboti. Ten buzík už mě vidí. Možná ne. Ha ha ha.
že hrají za Čekýho Čena, ty vole, tak to docela dostáváš. Ty píču. Oni mají jiný náboje. Zajímavá hra. To je předzvěst Skinetu, no. To je jasný. No. Akorát je to takový, že jako kam máš jít. A mělo by to být co-op. Což nevím, jestli už je, to asi ještě není. Ale graficky je to fakt jak ten Hunter, no. Jo, ta grafika je pěkná, no. Stejná jako, skoro jako Hunter, no. A to jsem mi stáhnul na high, jsem to nenechal na ultra, jsem nevěděl, jaký to bude. Jo, jo, i necháváš stopy za sebou, takže to je stejný engine. Takže by se dalo říct, že ta připomínka Hunter the Call of the Robots je celá jako trefná. Takže to bude něco jako DayZ-ko, no. Prostě chodíš. Hledáš, snažíš se přežít. Vidím robota. Ty vole, se tam musím registrovat na tom Kingvinu, kurva. Haha, neměl tady kámoše. Akorát, že mi tady asi budou ještě i větší roboti, no. Prostě. Ale tohle bude pěkný, východ slunce. To víš, to se rychle vyfotím, to je pěkný. Já jsem se bral nějaký ty hadry, kde mám? Skilly, reload speed, to se hodí.
Tak a teďka u toho kostela je pěst, a nevím co to znamená. Ale tady jsou další roboti. To skoup. To je u kostela skoup. Zajímalo by mě, kam dává všechny ty rádia. Stále brokovnice. Ani na G2 a to nemají ty vole. Fakt. Haló, je tu někdo? Pošta. Věděl, že ve Švédsku všichni jezdí tak vyzbrojený zbraněma. Musí, když tam mají ty, ale... Roboty. Jo, chtěl jsem říct uprchlíky, ale taky. To taky, no. Teď třeba mi to hází něco, jako značku v tom baráku, ale nevím proč. Nic, jo. Dobře. A co mám v tom kostele dělat, kurva? Aha, lít. Ale já jsem mi nechal rádio.
OK, tak to bychom měli tohle. Hele, tady, vidíš to, tam je multiplayer, to znamená, že já teď hraju single a jde to hrát ten mulťák. Asi i v té betě.